V jihovýchodní části České republiky, v úrodné nížině Dolnomoravského úvalu, se rozkládá město Kunovice. Leží na řece Olšavě a na křižovatce prastarých cest. Město Kunovice má bohatou, pohnutou i záhadnou historii. Bylo zde objeveno mnoho archeologických nálezů ze starší doby kamenné. V době velkomoravské zde leželo několik osad, jejichž funkcí bylo střežit přístup k centru Velkomoravské říše. První písemná zmínka o Kunovicích pochází z 13. ledna 1196. V listině je uváděn název Cunovic. Už v této době můžeme hledat i počátky historie panského dvora. V průběhu staletí byl dvůr několikrát opraven a přestavěn. Vystřídalo se zde mnoho majitelů. K nejvýznamnějším patřil rod pánů z Kunovic, kterým náležel zdejší dvůr v 15. a 16. století. Postupným propojením majetkových vztahů a příbuzenských vazeb přecházel potom do majetku dalších rodů. Na přelomu 16. a 17. století zde stál zámek starobylého původu a při něm dvůr panský, dobře vystavěný, jak čteme v zápise z roku 1592. Posledním vlastníkem panského dvora z rodu pánů z Kunovic byl Jan Bernard. Přidal se k protihabsburskému povstání a byl v roce 1619 zvolen jedním z 30 zemských direktorů. Po bitvě na Bílé hoře jeho majetek, včetně panského dvora, byl zkonfiskován a přešel do rukou lichtenštejnských knížat. Po rozsáhlém požáru v roce 1645 byl zřejmě zničen i zdejší zámek a nadále se uvádí v Kunovicích už jenom panský dvůr. V roce 1922 se stal dvůr majetkem státu. Vznikl zde školní statek, po roce 1961 zde hospodařil státní statek, později zemědělské výrobní sdružení. Po revoluci v roce 1989 se dostal do vlastnictví soukromých subjektů. Dne 15. září 1994 byl díky tehdejšímu starostovi města Jiřímu Demlovi prohlášen nemovitou kulturní památkou. Areál panského dvora byl ve značně neutěšeném a zdevastovaném stavu. Vzhledem k jeho umístění v centru Kunovic hledali představitelé města způsob, jak poměrně rozsáhlou nemovitost s přilehlými pozemky zrekonstruovat či zrevitalizovat. Zastupitelstvo města rozhodlo o postupném odkupu jednotlivých částí panského dvora a v průběhu let 2002 až 2004 se za celkovou částku 23 milionů korun město stalo vlastníkem celého objektu. Do programu rozvoje města pak byla jako jedna z nejvýznamnějších priorit zahrnuta regenerace městského centra a podpora podnikatelských aktivit, čímž byl vytvořen základní předpoklad pro zpracování projektu na vybudování podnikatelského inkubátoru. Z prostředků rozpočtu by nikdy nebylo možné takovou investici zrealizovat, proto město pod vedením starosty Jiřího Vařechy podalo žádost o dotaci z operačního programu Podnikání a inovace. Investice samotná je ve výši 163 milionů korun, s tím, že dotaci jsme dostali ve výši 123 milionů korun a město se podílí na této akci dlouhodobým úvěrem ve výši 40 milionů korun. Od 1. srpna 2009 se v centru Kunovic práce na realizaci projektu s názvem Podnikatelský inkubátor Kunovice, Panský dvůr rozběhly naplno. Před všemi zainteresovanými bylo 12 náročných etap. Klid na staveništi nebyl ani v zimě, kdy krajinu přikryla bílá sněhová peřina. Postup prací a význam projektu byl prezentován i na mnoha kulturně společenských akcích. Ani ve druhém čtvrtletí roku 2010 práce nepolevily a pokračovaly podle plánu. Vyšší moc však zasáhla jinde.
Po urputném boji nakonec podlehl těžké nemoci jednatel podnikatelského inkubátoru a starosta města Jiří Vařecha. Do funkce jednatele byl jmenován Pavel Vardan. Realizace celého projektu pak probíhala pod vedením současné starostky města Ivany Majíčkové. Rok po zahájení náročné rekonstrukce měly již všechny budovy novou střechu a konečnou podobu získávala i fasáda, včetně repliky historických štuků. Rýsovat se začala jídelna s kuchyní a konferenční sál. Z větší části byly hotovy také kancelářské prostory v prvním patře a do finále se blížily i ostatní interiéry. Šedivé omítky rozzářil sněhově bílý nátěr a budoucí recepci vyzdobila zrestaurovaná původní historická výmalba. V závěru prvního čtvrtletí roku 2011 již byly změny viditelné i vně objektu. Na západní a jižní straně komplexu vyrůstaly nové parkovací plochy. Ze strany od hlavní komunikace vznikaly nové chodníky. Mnoho do finální podoby nechybělo už ani nádvoří Panského dvora. V objektu jsou k pronájmu kancelářské a komerční prostory. Kanceláře jsou rozměrově různorodé od nejmenších 17 metrů čtverečních až po největší 108 metrů čtverečních. Všechny kanceláře jsou vybaveny základním kancelářským nábytkem, který byl pořízen z dotačního titulu. Komerční prostory ke krátkodobým pronájmům jsou společenský sál, přednáškový sál a klembový sál. Nabízí reprezentativní prostředí pro pořádání firemních akcí, jako jsou valné hromady, dozorčí rady, semináře, školení, výročí nebo pracovní setkání týmů. Jsou vhodným zázemím pro pořádání hudebních produkcí a společenských akcí. Příležitosti k využití najdou zajisté i školy a občané pro pořádání soukromých oslav. Celková kapacita sálu je až 300 osob. Díky restauraci a kavárně s cukrárnou, které jsou v objektu inkubátoru, lze zajistit také catering dle přání klienta. V těsné blízkosti Panského dvora je zrekonstruovaný vinný sklípek, který je možno si také pronajmout. Parkování je zajištěno na přilehlých parkovištích. Architektonickou dominantou je nádvoří, které je koncipováno s důrazem na společensko-kulturní areál, což umocňuje pódium, instalace vodního prvku, laviček a pítka. Podnikatelský inkubátor Kunovice Panský dvůr bude podporovat malé, střední i začínající firmy, stejně tak jako podnikatelské subjekty, jejichž hlavním předmětem podnikání je vývoj nových výrobků, technologií či služeb a jejich uvedení na trh. Místo výkonu své činnosti by zde mělo najít 20 až 30 firem, což se také pochopitelně příznivě odrazí v nabídce služeb i ve zvýšení míry zaměstnanosti nejen ve městě Kunovice, ale i v celém regionu. Díky prozíravosti, odvaze a moudrému rozhodnutí mých předchůdců starosty inženýra Jiřího Demla a inženýra Jiřího Vařechy, díky financím z fondů Evropské unie a podpoře Ministerstva průmyslu a obchodu i Zlínského kraje a také díky celému týmu lidí, který se podílel na realizaci projektu Podnikatelský inkubátor Kunovice Panský dvůr, se podařilo zachránit tuto nemovitou kulturní památku. Její využití pro rozvoj podnikatelského prostředí je myšlenka neobvyklá, ale já věřím, že nadčasová, smysluplná a životaschopná. Panský dvůr znovu ožije. Budou zde probíhat školení, konference, firemní i společenské akce. Podnikatelský inkubátor spolu s komunitním centrem, Slováckou búdou i sklepem tak vytvoří nové, moderní centrum našeho města.